Dámy a pánové, pane Ališka. Něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abychom přinesli z Bruxu nový video z Cuphead. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Je to hardcore skákačka v tomhle úžasnom to creepy Mickey stylu. No, a nebudem to zdržovat. Lítnem na to. A začíná nám krásný to příběh. Kniha. Nic si nezačínejte s ďáblem, dámy a pánové. No, tak si tady tyhle dva hrnečci. Dva. Cuphead, to je ten červený, a Magman, to je ten modrý. Tak si takhle prostě hrajou, svět je sluníčkový, chybí tam prostě ještě jednoružec a duha. Za ním a tam sedí no. Prostě stará ta konvička. No, prostě takhle si žijou, ale potom najednou objeví kasíno. Já to mimochodem neznám tu hru, jo? No, já teda trošku. A objeví kasíno, no a teďka prostě je to láká se tady podívat. No a tak tam jdou a hrajou a vyhrávají a je to úplně všechno. Hej, s kostlivcem abych nehrál. Suprový, takže vedoucí kasína je z nich úplně nadšenej. No ten z nich právě asi nebude moc nadšenej. No ale potom přijde majitel kasína, což je samozřejmě ďábel. No jo. A ten jim řekne, ten jim pochválí, že jak jsou dobří a že si s nima teda zahraje o všechno, co má ďábel, výměnou za jejich duše. No, oni to samozřejmě přijmou, protože proč ne, protože hlavně Cuphead prostě je nenažranej, on Magman je z toho trošku, no, trošku. Taky za něj bude hrát Jirka, že jo, za nenažrance. No, přesně tak, takže Cuphead to celý podělá, protože prohraje, no a tím pádem oni prohrajou svoje duše, no, ďábel je z toho celý nadšenej, no a oni jsou z toho zase na druhou stranu docela jako skeptický, takže oni chtějí. Oni se snaží, aby jen ušetřil, blablabla. A on jim řekne, ať teda seženou duše jiných hříšníků. No a o tom je celá hra. Takhle pěkně vykopne ven a my jdem do světa. Fuj, co to máme v těch hrnkách? Mlíko. OK. Tak jo. No, tak jo, tak fajn. No a teď se jako vracíme k našemu dobrému konvičkářovi. A nám řekne, že jsme pěkný jako brindě. Ano, teď se nám připojil Marek, výborně. Jo, vím jak na to. A teď nám jako dá nějaký úplně super čupr schopnosti. Tak což nás dobře nabustí. Tak teď už to není mlíko. Proč mám jenom jeden život? Máš jenom jeden život, protože jsi se připojil nějak úplně stupidně. No a my se jdeme podívat na tutoriál, jenom tak jako zběžně to prolítneme, jak to funguje. Takže, samozřejmě. Skrčit se, skočit. Dešnout. Pojď mi, Marku, tak, pojde. Propadnout, já tě to naučím. Platformou, střílet, že se zastavíme a střílíme, no. Tě taky naučím. Výborně. Ne, ty jsi mě to vyžral. A tohle je prostě, všechno co je fialový, to je dobrý, v podstatě, když do toho plácnete takhle ručičkou. A takhle můžete uživit svého parťáka, tato hra je teda pro dva hráče, nečekaně. Máme tady super schopnost. A právě jsem vyžral koň, že skoro nebyla ani vidět. To byl prostě triskový tutoriál, protože vy abyste věděli, co tam je všechno za funkce, který nepoužíváme třeba, nebo takhle. Takže prostě klasická skákačka. Která je střílecí. Střílecí, no. Která je dost. Mně se líbí ta grafika, teda musím říct. Jo. To je prostě na bázi Disneyovek. No a tady jsme potkali jabko. Vypadá to jako jabko. Hej, Apple. To nám říká, že jsme jako velký průšvihu. Všichni nám řeknou, jo, máte to blbý, ale já mám dobrý den, tak se mějte. A jelikož jsme jako takový hodní, tak nám dá tady prostě takhle peníze. K čemu jsou prachy, my potřebujeme duše. A kam máme jít, jakože? Ne, tohle jsou jakoby. Tady máme shop, tam bude Mr. Prase. Co ty máš na etýpre, já to trochu znám. Mr. Prase a ten nám může prodat nějaká to vylepšení. Takže máme teďka 4 penízky a můžeme si koupit něco special. Jo, ano, jo. Takže si můžeme buď to koupit. Máš třeba natrvalo? Extra hit point? Jo, to je další život. Navíc, tady třeba si můžete koupit naváděný střely, tady jsou triple shot, smoke bomba, to je, že když dešujete, jak je tam ten deš, tak jste nesmrtelní v tu chvíli. A tohle nevím, co je. Great conscious average damage. No ne. Prostě můžeme si tady něco koupit za 4 penízky. No nevím. Třeba srdíčko. Já bych si koupil srdíčko, asi to je taková jako dobrá investice.
Jo, tak jo, nejde mi to potvrdit, jo. Už. Tak, a teď tady jsme za to dostali. Asi něco prostě, nevím, jdem. Měj jdeme se, odsáď, měj jdeme se hrát, jdeme hrát už. Ať ti lidi vidí, jak nám to jde. Přesně tak. Jo, equip. Aha, my si to musíme equipnout. A tohle to je někde. Super, to není. Tady to je. Kde to? Tady? Charm. Tak, a můžeš mít vždycky jenom jedno aktivovaný. Jasně. A teď máme teda to potvrdilo. O život jakože navíc, jo? Jo, teď máme o život navíc. A my jdeme se podívat na zeleninovou zahrádku, dámy a pánové. Aha. Můžete si vybrat dvě obtížnosti. Jednoduchá. Je jednoduchá. A běžná. A my jsme ale dobrý, takže... My jsme dobrý. Nebo nevím. Tak a teď jdeme prostě porazit... Brambor. Bramboru. Tak jo. A prostě a brambora takhle prostě po vás plive nějaký sajrejty a takhle můžete trefit prostě fialovou žížalu. A my máme teďka maximum životu 4, protože... Protože jsme si koupili vylepšení. A ty, když trefíš žížalu, tak ti to přidá život? Marku! Co je? Ne, on ti nepřidává život. Nebo... Nabíjí se ti rychleji special útok, aha, který je jako dobrý. No. Special brambora... útok je mimochodem tohle. Brambora tak. Je v kýblu. A my jdeme na cibuli. Cibule je nejvíc easy. Proto je zlobři jsou jako cibule. Ach jo. Víte proč? A? Ona pláče. Střel do ní, máš plný karty. Nechci. Máš plný karty. Nechci, bude hůř. Bude hůř. Tak ale abyste věděli, tohle jsme si tak jako zkusili tady párkrát, aby jsme zjistili, jak se to taky trochu ovládá. Jenom tak trošku. A zjistili jsme, že jsme v tom vlastně hrozně dobrý. Tak proto to můžeme natočit. Dobrý, dal jsem, co jsem mohl. Mám dát taky, co můžu. No, můžeš asi. Počkej, teď nám pokon jde po mně. Dobrý. Tak po tobě. Super. Letající mrkve. Klid. Ne, proč jsem tam skočil? Ty jsi mě vykryl vlastním tělem, ty jsi dobrý. Tak budu čekat, že mě zachráníš případně. Jo. A ký zabijem spíš, ne? Už musí jít skoro... No, je to. Jede. Pohoda. Easy. Dámy a pánové, takhle je ta hra. Jednoduchá. Jednou mě trefili, no, teda musím říct, no, ale... Tak, tady máme nějaký... Nějakou minutu a půl, jo, no, tak to je krásný. HP bonus. No. Pozor a dostaneme nějakou... A minus! To je tak... Kdyby ses nechal tolik zmlátit, tak bychom měli i Ačko. Myslíš? Asi jo. Jsem marnej, no. Ale dobře, zase si jednou zachránil mě život, protože si úplně skočil ty a jsme střely. Celý happy! A z brambory jsme si udělali schody. A máme tady od Rootpacku máme... A počkej, my jsme jakože sebrali bramboře Sofnete. Duši a dali jsme jí ďáblovi? Evidně jsme sebrali duši, mrkvy, bramboře a cibuli. Tak to je dobrý. Co prostě je triple duše. Hele, ten by nám mohl dát nějaký prachy, pojďme dát nějaký prachy. O. Tak když je to mince, ale tak prachy jsme snad, vlastně jsme všechno prohráli na konci. Jsme všechno prohráli a loď. Prachy nezískáváte za poražení bossu, ale prachy musíte získat. Tím, že hrajete special mise, na který se teďka podíváme, to je run and shoot, myslím, že to jmenuje. A tady právě můžeme získat, jo, run and gun. Tady můžeme sebrat prostě a co mám pět dělat? Mincí. Prostě utíkej a všechno, co ti jde do cesty, tak musíš se střelit. Ale mě to jde za mnou. Já vím, ale ono to je dost... Tady, ale se všechno obnovuje, jakoby... Hned se respawnujou všichni. Umři! Dobrý. Au! Jestli umřeš, tak má tam dva životy, každý, to je dobrý. Tak, prostě tady musíte doběhnout až do konce. Bacha, tenhle ten sviňák, ten se obnovuje. Proč jsem do něj skočil? Lidi, viděli jste to? Jsem normální? Ne. Další peníze, ale to bude nám k ničemu. Ne! Jirko, dobrý. A ne! No. Mě sklouznul prst do ovladače, ale dobrý. Skoro jsme byli v půlce. Tady nám vždycky jako to ukáže, jak jste jako byli daleko. Kdo kde umřel. A... jako byli v klidu, že jo. Tak tady vidíte, že... To, že jsme kámo, ten typ, ten začátek nečekal. Dali tak krásně. Nesmíme tak spěchat, hele, jo? Myslím si, že... Jenže ono to je run and gun. Já tomu rozumím, ale nesmíš to přehánět. Pum! Ne! Proč jsem nedešnul? Já jsem takový tulpas. Marku, co děláš? Jo, to je ta kytka. Zachraň mě! Ne, Marku, zachraň mě.
Ne, bacha, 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 houba, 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 houba. Týpek! Debil. Odběhnout. Bacha. Oh, tak teď jsi mě zachránil ty zase. Bacha, žalud, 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 žalud. My jsme se... Ach jo. A dostal jsem se dál. Co dodat? Musíme udělat nějaký progres. Samozřejmě tahle hra je zase z roku, kolik? 2017? 16? Nějak tak. Je vytvořena v engineu Unity a trvala strašný nějaký, strašný roky na vytvoření. Fakt jo. Všechno je to kreslený ručně. A, tak to chápu. Všechny ty pohyby, takže myslím, že jako good job. No, my jsou rychlejší, utíkej. Zachraň mě, Jirko, musíš. Tak to bylo pěkný. Že jo. Tohle si zaslouží lajčík. Dámy a páni. Jirko! Teď no, tam měl zmáčknout se... X-ko. Jak jsi umřel? Můžeš... Já jsem tam co mám mezi těma dvěma. A dvakrát jsem hitnul ďouru. Tohle musíme dohrát. Tak běž, to, proběhni to do. Já se potřebuji uklidnit. Ty jsi měl skoro čtyři ty karty, nic co vystřílel, teďka skoro celý ty. Pam, pam, param, pam, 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 pararam. A je to poda, poda, dělej vylez. Čapku z bambulí, to je kojina. Nahoře mý kaštany. Jsi mě nezachránil. Mít sebou. Copyright strike a je to, YouTube nás teďka pohřbí. Zdravíme Jarka. Je to jen a jedna jeho píseň a všechny peníze, které z tohohle videa bude mít, mu dáme. Do té doby, dokud nebude platit výnos Evropské unie. To je další věc, co můžete napsat do komentářů, co si o něm myslíte. To, ale to myslím, že už je tak teďka... Pokud to video tady vydáme vůbec, v nějaký rozumný době třeba, pokud už dávno nebude třeba Evropská unie rozpadlá nebo něco takového. Kéžby. Nemohla by Česká republika udělat Brexit? Nemohla, protože může udělat Repsit. Kurně. Repsit. Chexit. Chexit, tak. Čekej, tady vím, že musíš odsaď. Dobrý, tady přijde ze zadu. Dobrý. Dobrý. Už tomu všemu, teď jde po tobě. Teď půjde po mně. Co jsem tu teďka řekl? Umři. Tohodle zabiju. Tohle dám takhle. Žalud. Uhneš. Ty to seber. To si nedal. Yes. Kámo, no tak ty jsi teďka ještě větší master. Teď už já. To musíme vyhrát, Jirko. Bacha, probral se. Ne. Tak teď. Ne. Já jsem si ho nevšiml. Kámo. Tak to jsem, co jsem měl dělat tam. Ale na tu záchranu jsem pyšnej. Když na nic jinýho, tak... Nesmíme ztrácet životy, takhle úplně jako největší nubus. Nubus maximus. Seber coiny, já to tady zatím... Bacha, oba! Tam ti to chtěl pít. Tak teď fakt ztrácím životy jak nubus maximus, nebo jak jsi to říkal. Tady bude za stromem. Dobrý, zajímavý. Ten, naše nová ta... Kámo, ten to hodil jako... Tam až to zahodil, ne? Ten tě jako chtěl, ten se ti chtěl pomstít, fakt jako, že... Si řekl, ne. Tak, hobo, míjme. No to veríme. Zabít týpka za sebou. Je pomalej průchod, nemáme kam spěchat. Přesně tak. Tak, jdeme dál. Pěkně. Ježiš, já jsem si kytky zase nevšiml. Dobrý. Oh, tak pryč, to pryč. Nechápu, jak jsem udělal. Ježiš. Proč tohle dělám? Máme každý jeden život, jo? Tak to je fajn. Tak, teď tady umřem. Jirko, musíš. Jsi skvělej. Teď no, musím já. Kámo? Pryč, pojď dál. Ne. To jsi udělal. To si jako udělal jsem vůbec. To nechápu tohle, jak to je. Wow. Dobře.
Tak jak jsme se dokázali, jak jsme mohli být oba dva duchové najednou a přitom se zachránit? To já už jsem se jakoby proměňoval. No jasně no. V tu chvíli. Kámo, no tak to ne. Tak tohle si zaslouží ten palec nahoru. Takhle, chci říct, že zatím jsme to nepřešli, ale určitě jako musíte uznat, že pleje jsou dobrý. Já se prostě neumím stoupnout pod ní a střílet ní. Přesně tak, že prostě musíme hrát, že hrajem dobře. Sice jsem teďka řekl, že si neumím stoupnout a střílet rovně, ale hrajem dobře. Zaptoval za náma. Hotovo. No ty poule se mám vysvět. Ne. Cože? Ne. Tak teď jsem úplně zbytečně poumíral. Já taky. Marku. Bacha, on za chvíli to. Já vím, no tak. Bacha, padá liška. Já to si přeji. Ne! Další. To je tady tu kytku už. Tu nesnáším úplně. Už. Počkej, já dobrý. Ustačil. Ne, on se... Dobrý. Žalud. Sebereš to? Seberal. Skvěle. Dobrý. Ne, týpek. Žalud. Bacha, tady bude týpek, ten mě posledně... Přesně proto jsem tam neskočil. Oh, teď jsem tam málem neskočil. Žalud, bacha, na tebe žalud. Dobrý, pryč, odsuď. Tady bude ten... Hnus. Střel do něj ten superpower... Ten. Bacha, poslední žalud. Tak. Ko. Dobře. Počkej. Jo, ale je tam týpek, bacha, nestraky tam. Hnusnej modrý týpek. Intenz... Ne! Dojeď to! Dojeď to, ser na mě, dojeď to. To už jsi kousek. A jsi říkal, že mě čeká boss fight ještě, ne? Ne. Oh. Yes! Stálo to... Klidně za Ečko. Beru i Ečko. Já beru všechno. Jsem měl dva životy, ne? Chci HP bonus. My jsme dali všechny ty coiny, jo. Pojď! Oh. B-. Lidi. A skill level, jo, 2 hvězdy, jo. Lepší to být nemůže. Skvělý. Wow. Takhle stálo to hodně velký práce. Hodně velký práce. Tak a my se tady s váma rozloučíme. Tady jdem na most. Takhle se na vás kouknem těma našima ouškama dozadu. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like. A pošlete nám celou svoji lásku přes ty internety, nám pošlete lásku, protože tohle bylo fakt vyčerpávající. Ale nás to bavilo, doufáme, že to bavilo i vás, takže určitě nám to dejte vědět dole do komentářů. Pokud vás to bavilo, tak samozřejmě víte, co máte dělat. Přesně tak, ten like promáčkněte až na dno. Pořádně, nezapomeňte na tlačítko odběr společně se zvonečkem. Pro multiplatformní rození. Nezapomeň nás sledovat na Facebooku a Instagramu, odkazy dole v popisku a... Mějte se hezky. Ahoj.